nejspíš elektronická dekonstrukce té původní hudby, což je vlastně první deska Wabyho Daňka, no první možná 2 desky Wabyho Daňka. Daněk byl takový jeden z hodně důležitých autorů a interpretů na country a folkové scéně československý. Takový výrazný autor moderního country, řekněme, který prostě měl to svoje období největší slávy v těch 80. letech, ale vlastně i po roce 2000 měl takový trochu návrat z lidma o generaci mladšíma a hrál takovou jako velmi kvalitní. Natočil 2 skvělé desky vlastně pár let před smrtí ještě. Začal experimentovat někdy v roce 2001 a myslel jsem si, že to je, jak to říct, takový třeba jako cvičení. Víkendový. Že to bude prostě že si s tím tak jenom trochu pohraju a pak na to zapomenu, ale nějak se mi to pořád vracelo, něco tam bylo pro mě taková jako silná věc, takže jsem se k tomu pořád vracel a jako neustále jsem byl nespokojený s tím, co mi z toho vycházelo, takže tím pádem se to takhle jako hrozně protahovalo a pak už jsem měl trochu pocit, že vlastně dělám na nějaký věci, která má větší ambice, že by z toho mohla být deska a několikrát se mi staly různé věci, že třeba jsem část toho materiálu smazal, nebo pak zase se mi to tak strašně nelíbilo, že jsem to smazal ještě jednou, jako už záměrně. No a vlastně tohle, co pak vyšlo na té desce, to už je jakoby, já nevím, nějaká 5. generace toho projektu, tak proto to vlastně trvalo tak dlouho. A jako když mám odpovědět na otázku, proč, tak to je takový můj jako trochu asi návrat do dětství a do hudby, kterou jsem poslouchal, když jsem byl vlastně malej, nebo když mě bylo třeba, já nevím, 14-15 let. Nástroj, my jsme vlastně používali jenom teda mikrosamply z té hudby Wabyho Daňka, který samozřejmě hudební nástroj používal, ale on už jako v té naší verzi tam z toho prakticky nedá se nic rozeznat. Jo. Ty samply jsou opravdu tak strašně krátký, je to na úrovni vteřin, takže se to jsou i kratší než vteřin. No, je tam jako pár, třeba v závěrečném tracku je přiznaný sample, kde je opravdu slyšet kytara, ale to jsou naprostý výjimky, jinak jsou to jako opravdu mikrosamply. Je to rozhodně spojený s touhletou kulturou trampingu a právě proto jsem nějak vlastně s tím začal trochu pracovat, jo, protože jsem nějak
potřeboval si v sobě uspořádat tohleto dědictví, který já jsem měl ze svého dětství a který vlastně pro mě hodně znamenalo, ale už jsem od toho jako hrozně daleko a tak vlastně prostřednictvím tohohle projektu se nějak ty věci, které tam byly uložené, změnily na něco úplně jiného. Myslím si, ať i kdyby ty desky někdo opravdu dobře znal, tak to jako ten zdroj zvuku nelze poznat. Jo? To by prostě nepoznal ani ten Wabi samotný. Ale je to skutečně tak, že jediný ten materiál, který je použitý na té desce, je tahle ta hudba. Úplně ořezal na totální minimum a já mám prostě jenom notebook a tam mám různý útržky těch skladeb Wabiho Danka o různý délce od půl vteřiny do, nevím, půl minuty nebo ještě díl a všechny už jsou jako vlastně přepracovaný, takže už to, co říkal Jára, že jako dál pokračuje ta dekonstrukce a že se jako prohlubuje, tak to je pravda a já vlastně jenom trošku jakoby DJuju nebo právě remixuju sám sebe, ty svoje tracky, které jsem použil při nahrávání té desky, což vlastně ty děláš taky. Ne? Já to dělám taky, no. My jsme zjistili, že by nás vlastně nebavilo přehrávat tu desku, vlastně není ani důvod, takže se snažíme vlastně každým koncertem ten zdrojový materiál posunout ještě někam jinam, aby to pro nás bylo stále živý. Takže čím víc máme koncertů, tím více to vzdaluje od té podoby, jaká je na desce. Já doufám, že by to vzal nějak jako dobře. Že? Je to o to smutnější, že celá ta deska byla hotová ještě za jeho života. A pak jsme čekali, pak byly nějaký problémy s labelama a tak se to všechno jako oddálilo a mezi tím zemřel. Takže nás to mrzí jako velmi, že to nikdy neslyšel. A ta deska vyšla, myslím, rok po jeho smrti, že? Takže úplně takhle hloupě vlastně k tomu nedošlo. Nikdy se nedozvíme, jestli by ho to pobavilo, nebo jestli by ho to třeba urazilo. Ale Mně to bylo vlastně potom i částečně nepříjemný, že to vychází po jeho smrti. Že to tak může působit podivně, ale ta deska vznikla, ta byla hotová za jeho života. No. 2011 možná už byla